Takže čus, já vás vítám u dnešního videa. A dneska, jak můžete asi poznat z názvu a z toho, jak to tady vypadá, dneska bude bike check. Tady to je můj Blizzard TRL 7029. Už ho nějakou dobu jezdím, už ho nějakou dobu mám a nějakou dobu už s ním žiju. Co jsem tam přidal nebo vyměnil, si určitě rozeberem. Asi bych jako první věc začal vidlice. Vidlice je tady Lyric Ultimate, avšak na originálním kole z výroby je DVO Topaz a teď bych lhal, ale myslím si, že D3. Vidlice má zdvih 160 mm, z výroby je 150, my jsme si dovolili ten 1 cm zvednout. Je to teda Ultimate v červené barvě, už jsem s ní odjezdil vlastně sezónu, i když nevím, jestli to dá počítat, jelikož jsem nejezdil kvůli zranění. Vepředu jezdím plášť Maxxis Minion DHF, který je posazený na Vittoria Damion Plus rávku. Rávky jsem vyměnil z důvodu, že z výroby byly VTBčka, které jsem během pár měsíců rozbil. Takže jsme koupili tady tyhle Vittorky, s nimi jsem maximálně spokojený. Mají 28 špic, jsou jakože fakt pevné a jezdí se mi na nich dobře. Vepředu, co se kotoučů a brzd týče, jezdím Shimano Ice Technology 200 mm disk a normálně jezdím Maguri MT7 Pro HC vepředu i vzadu, ale bohužel na posledním závodu na špičáku, který jsem ani neodjel, jsem zlomil páčku přední brzdy a ta ještě úplně nepřišla, takže teďkom tam mám provizorně danou starou brzdu Deore. Dále se můžeme přesunout do kokpitu, kde jsou Ergon gripy GE1. Kokpit se nějak moc nezměnil, krom těch gripů a těch brzd. Krásné červené podložky od značky Wolftooth ze e-shopu bikeporn.cz. Na rámu máme krásnou nálepku od Ditebro, taktéž z Bikepornu. A jelikož se dostáváme už do středu kola, tak je tady od výroby tlumič DVO Topaz Air 140 mm zdvihu. S tlumičem jsem celkem spokojený, i když nějaká ta změna například na tu pružinu by neuškodila. Originální sedlo a sedlovka. Sedlo je od VTB, je to VTB Volt a sedlovka je 150 mm nějaká, myslím, že ta rokmešiňácka, nebo co to vlastně je. Sedlo se mi na špičáku podařilo roztrhnout, takže tady mám takové provizorní řešení s elektrikářskou páskou, protože ta přece vyřeší vše. Pohon máme Shimano Deore, takže pohon máme Shimano Deore, které už tam je teda od výroby, ale furt nějakým způsobem funguje, i když ta přážka už jako zažila svoje, není vůbec rovná a zažila už hodně pádů a úderů, takže už neřadí tak, jak bych si představoval. Takže tady toto nejspíše bude další věc, která půjde pryč a bude vyměněna. Kliky, Deore, pedály. Pedály jsou Nuke Proof Horizon. Jestli někdo ví, nebo jestli si někdo všiml, tak jsem přesedlal z fletu na SPD pedály. Takže Nuke Proof Horizon, taktéž z Bikeporn.cz. Co se zadního kola týče, tak máme taktéž plášť od Maxxisu, tentokrát Minion DHR 2 na rávku Vittoria Damion Plus, který je vlastně stejný jako vepředu. Rávek zadní jako taky dobrý, taky tvrdý, jezdí se na něm skvěle. Ještě, co si řekneme k těm kolám, tak jak vepředu, tak i vzadu jezdím vložky od MTB Rivala, což jsou tady tyhle skvělé vložky, tady tahle je teda sundaná už z kola. Tady tahle už je teda sundaná z kola, byla ježděná, ale furt vypadá suprově. Sice na místech je už taková ukousaná, ale stále funguje krásně. Tady s vložkama MTB Rival už jezdím nějakou tu dobu a jsem s něma nadmíru spokojený. Píchnul jsem tak jako maximálně 2krát za asi 2 roky
když teda nepočítám to, že se mi občas podařilo nějakým záhadným způsobem ten plášť sundat z toho kola. A teda musím říct, že zatím mi tahle vložka vyhovuje asi nejvíc, jelikož už jsem jich pár jakože vyzkoušel. Už jsem zkoušel různé typy všelijakých vložek, ale prostě MTB Rival zatím vyhrává. Ta vložka vám vlastně zakryje celý ráfek, takhle tak z boků, protože ona vyčnívá po stranách, takže vlastně máte chráněný ráfek asi zhruba takovou hmotou, plus ještě je o něco širší než ten samotný ráfek, takže vám chrání i kraje. Nandání netrvá nějak jako moc dlouho, nějak moc úsilí do toho nedáte, ale sundání je už možná o něco horší. Ale fakt zatím funguje krásně, zatím jsem s tím strašně spokojen a osobně mám asi v garáži mám dohromady asi 4, takže nadmíru spokojen. A když už teda jsme vzadu, tak rovnou tady máme brzdy, což je zase Shimano Ice Technology Kotouč 180 a Magura MT7 Pro HC. A abychom si řekli tak nějak jako celkově moje dojmy z tohohle kola, tak musím říct, že kolo mám fakt rád, jezdí se mi na něm dobře, už jsem s ním víc jak rok a půl, funguje tak, jak má. Sice muselo být uděláno pár změn, protože kolo není perfektní od výroby, ale taky ta cena taky není úplně nějaká extrémní, takže je to pochopitelné. Ale myslím si, že tady tohle kolo je skvělá volba i v základu, ale prostě na moje potřeby už bylo třeba něco vylepšit, změnit a tak dále. Co víc si k tomu říct? Prostě tady toto je můj Blizzard. Všechno, co je tady změněné, tak bylo buď z Bikepornu a nebo z toho shopu MTB Rival. A díky klukům z mého kola, kteří mi dělají každoroční servis, teď to tam budeme dávat znova, kteří mi zařídili toho lyrika a zařídili zbytek věcí, stejně jako ty kola, pláště a tak. A jo, to je asi všechno z tohohle videa. Pokud něco zapomenu, tak se omlouvám, ale myslím si, že video je hotovo. Takže jo, uvidíme se zase někdy a čus.